Tak, zdravím vás lidičky, máme další týdenní Vik vlog, konkrétně pondělí a je 5:30 ráno, jo? Celkem mám teďka docela super náladu, jednak hlavně z toho, že z práce, ale jednak i z toho důvodu, že tu sobotu jsme si náramně užili s rodinkou a bylo to vážně super. Prostě byl to krásný strávený den a mohli jste vidět v nějakých videích, že jsme si trošku tak nějak šli projít. A jo, fakt to byl příjemný den. Takže to asi něco takhle v té sobotě. Jinak pokud jste neviděli poslední týdenní vlog, tak budu moc rád, když se na něj podíváte, když tam zanecháte like. A můžete nám psat nějaký příjemný komentář. No nic, já teďka jdu dom. Jsem děsně unavený, potřebuji si lehnout a odpočinout, protože dneska jdu za odpolední, takže ať jsem ready. No a jo, to asi něco takhle k tomu. Máme teďka momentálně odpoledne, 1:45 a teďka momentálně jdu do práce, samozřejmě trošičku nestíhám. No, dneska končím až 10 a zítra musím jít do těch Rosic, teda vlastně do Uničova, vlastně ředit občanku a pas. Takže tam chci zítra zajet, že tě vezmu s sebou a nevím, jak dlouho tam budu, protože potom musím jít dom. Takže určitě všecko do tohoto týdenního vlogu dám, nemusíte se bát, že ne, všecko tam bude. Tak už máme momentálně večer a za chvilku samozřejmě bloužu teda 10:45 hodin. Jinak jsem tak nějak i celou dobu přemýšlel, jak mám vlastně celkově pojmout ty týdenní vlogy, jestli to mám prostě jenom mluvit, a nebo to spíš jako vzít trošku jako si ten mluvení, ale volnějš. Tak jsem si asi řekl, že možná asi bych ty týdenní vlogy tak nějak mluvil prostě přirozeně, nějak prostě zbytečně bych to nehrotil, prostě stejně to je jenom týdenní vlog, a ve kterém zjistíte mnoho věcí ze soukromí, které normálně jako nezveřejňuju. Tak jsem si takhle nějak řekl, že bych to mohl udělat a natáčet to prostě nějak přirozeně a nedělat zbytečně kolem toho nějaký hal. Jinak teda tento týden bude dost nabitej, protože ve středu jedu vlastně pro občanku a pas. A v pátek jedu zase opět na diskotéku, takže mám tento týden fakt hodně, což je samozřejmě dobře. Takže aspoň i tento týden bude dost nabitej a jak říkám, je to prostě dobře. No, jinak jsem taky přemýšlel nad tím, že bych natočil urbex samozřejmě. V sobotu jsem natočil urbex opuštěného kravína, který vyjde 29. září. A ještě jsem si tak nějak bylo dobrý zase natočit s Patrikem nějaký urbex, takže zkusím s ním něco napsat, že bych třeba v sobotu, v neděli něco natočil. A bylo by zase fajn, protože fakt se myslí dobře natáčí, je to super člověk. A tak jak je na internetu, tak je i ve skutečnosti. Fakt je to fajn kluk, člověk a je otázně něco k tomu. No nic, já jdu dom, musím se jí najít, mám strašný hledek vlk a půjdu spát, protože prostě zase zítra do práce. Tak máme další den, tím je pochopitelně úterý a máme něco okolo 14 ráno. Jinak vlastně zítra jedu to Uničova, takže budu trošku dřív vstávat. Jo, moc se mi asi chtít nebude, ale prostě je to potřeba si vyřídit. Takže vás určitě vezmu sebou. A jo, myslím si, že to by bylo asi poslední vyřizování úplně, protože pak už nemám v plánu nic dalšího zřizovat, co se týče jako takovéhle důležité věci. Pak už jsou to dodatky, což to už je to poslední a pak by mělo být všechno OK. Tak máme momentálně odpoledne 4 hodiny, jinak konečně máme zase krásné počasí, tak doufám, že nám podrží. Jinak zítra teda vlastně odjíždím do Uničova pro nový občanský průkaz, si jdu vyřídit. Bude to trvat týden, stejně jako cestovní pas. Takže trošku si počkám, ale kdo si počká, ten se dočká. Takže určitě vás vezmu sebou, nebudete o nic ochuzeni, o nic nepřijdete a budete... No, teďka momentálně jdu dom, dneska to bylo celkem v pohodě a díky tomu, že aspoň konečně krásný počasí, tak jeden ještě lepší. Tak máme momentálně další den a tím je středa, 9:15 ráno, jinak se teďka hlasím z Uničova. Konkrétně už jsem tady a jdu si teďka vyřídit novou občanku a pas, takže všechno uvidíte. Tak máme už 9:40 a já teďka, sice jsem ještě v Uničově, ale mám vyřezeno,
takže do týdne by měla mít přijít nová občanka a nejspíš asi do měsíce nový pas, takže naprostá spokojenost. A teď momentálně jdu dom, spíš na autobus, ještě se byl mezi tím ještě v Lidlu něco koupit. Momentálně po čtvrt na dvě odpoledne a já už jsem doma, jak teda vyřízeno, víceméně všechno mám. Občanku tak tam je vlastně, jak už jsem říkal, přijde do týdne a pas, myslím, že 3 týdny tam to trvá, takže to by mělo být celkem v pohodě. Samozřejmě potom si budu před to ještě vyzvednout, ale to mi dají určitě vidět. No nic, a teď tady do práce, přijdu až večer. Tak už máme momentálně večer, 10:45. A teďka momentálně jdu domů. Jinak teďka jsem tak po cestě přemýšlel nad jednou věcí a to, že chci natočit jedno videjko ohledně toho, proč si vlastně chci měnit příjmení. Protože někteří psali na Messenger, dokonce i na Instagram, že co mě k tomu vedlo, že jsem si změnil příjmení. Tak právě chci díky tomuto videu, tak chci prostě odpovědět na to, proč si vlastně měním příjmení, z jakého důvodu, co mě k tomu vedlo, jaký to má smysl a podobně. No nic, já teďka teda jdu domů, půjdu se asi trošku navečeřet, pak spát a zítra zase vstávám. Tak máme za 1:30 odpoledne, já teďka momentálně jdu do práce. Jinak dneska jsem natočil jedno videjko, bude to vlastně takový videjko ohledně vaše ask. Tak doufám, že se vám to bude líbit, jinak mám ho sestřihaný, mám, ale ještě ho nemám vlastně uložený v telefonu. Takže nejbližší, asi možná zítra ho dodělám a dám ho na YouTube, když samozřejmě jo. Zítra vlastně video Urbex, tak se mi nechci dávat do videa za den. Takže uvidím ještě, kdy to video vyjde, ale počítám, že nejspíš ten další týden bych to když tak dal, abyste se na ně mohli podívat. Tak máme momentálně už 10:45 večer, já teďka momentálně jdu domů a jako za dnešek pohoda. Jinak zítra je diskovka, poslední tohoto roku, takže tam chci určitě jet. Sice přijdu tam později, protože dělám až do 10 do večera, takže i tak se to končí ve 2 ráno. Takže si to musím trošku naplánovat, takže vás vezmu vlastně sebou. Doufám, že to nebude extrém jak minule, byla ta pořádná bouře. Ale myslím si, že by to mělo být v pohodě. No nic, já teďka jdu dom, jsem zase hladovej, takže se půjdu navečeřet a půjdu spát, protože jsem i dost celá unavený. Tak máme momentálně 12:45 odpoledne, nebo vlastně na sedici ještě poledne a máme momentálně pátek. Jinak trošku jsem se oholil, protože už mi to dost jako padilo a je potřeba trošku vypadat k světu. Takže asi takhle. Jinak dneska jdu na tu diskotéku. Sice končím až někdy 10 večer, nevím, záleží, kdy to bude, takže potom hned tam zajedu taxíkem. Sice jo, budu tam o 2 hodiny mít jako míň, co se týče jako čas na zábavu, ale to celkově nevadí, takže určitě vás zase vezmu sebou, něco natočím a jo, to by bylo asi něco vedle k tomu, jinak se pak ještě připravím a pak asi. Tak máme momentálně další den, tím je sobota. Máme 9:09, co jsem se díval a za 4:01 ráno. Jo, jinak jak vidíte, tak teďka nejsem na diskotéce, co jste asi mohli všimnout, že tady neblíká žádné světla a podobně, nebo nehraje hudba. Tak je to vlastně z toho důvodu, že teď momentálně jdu z práce domů, protože jo, jsme tam byli trošku dneska díl, o dost díl, místo v 10, tak jsem vlastně končil teďka skoro 1 ráno. Jsem to tam teda unavený, co si budem. A bohužel teda ta diskotéka nevyjde, protože jako kvůli 1 hodině tam jezdit, to se mi fakt nechce. A fakt jsem úplně vyřízený, takže teďka budu rád, když půjdu spát. Půjdu si odpočinout a asi si prostě dáme nějaký jiný program na dnešní den. A jo, prostě omlouvám se, ale bohužel z diskotéky nic neuvidíte. Mě to mrzí, určitě i vás to mrzí. A věřím tomu, že i některými kamarády a kamarádi, kteří tam vlastně jsou, a třeba čekají na mě, tak i je to určitě bude mrzet, že tam nepřijdu. No nic, co se dá dělat, určitě zase bude diskotéka příště, díval jsem se příští rok, tak na příští rok určitě budu chodit pravidelně. No nic, já teďka jdu dom, možná si půjdu ještě na večeře trošku a pak půjdu spát, protože fakt jako jsem totálně vyřízený. Tak mám momentálně už chvilku za 5:12 poledne, jinak teďka momentálně jdeme do města. Takže asi uvidíme, možná zajdeme do cukrárny. No nic, ale dneska teda vyrazím, ať tam mě čekají a jo,
užijte si, pokud možná ještě konec tohoto týdenního vlogu.